Francesco nebyl obyčejný papoušek. Od 6. dne svého života se stal princem. Francesco Perier a hledání krále papoušků. Francesco slyší legendu. Byl jednou jeden papoušek jménem Francesco Perier de Gautier. Měl zelené peří jako džungle, modré čelo jako nebe a oči plné zvědavosti. Žil v krásném domově se svým tatínkem Jeanem Paulem a maminkou Maryvis. Každý den dostával piškoty, mazlení a spoustu lásky. Ale Francesco nebyl jen tak obyčejný papoušek. Uměl mluvit, pískat a když chtěl pozornost, uměl to dát pořádně hlasitě najevo. Jednoho večera, když seděl na rameni svého tatínka a poslouchal, jak si povídají, zaslechl něco zvláštního. Jean-Paul vyprávěl o dávné legendě z Amazonie. Říká se, začal tajemně, že hluboko v pralese žije král papoušků. Má korunu z nejkrásnějšího peří a zná jazyk všech ptáků na světě. Ale nikdo ho už dlouho neviděl. Prý se ukáže jen tomu, kdo má srdce čisté jako horská řeka. Francescovi se rozzářily oči. Král papoušků? To znělo jako někdo, koho by měl určitě poznat. Vždyť on sám byl přece princ mezi papoušky. Ochočený, mazlivý a s noblesou. A tak, když všichni usnuli, seděl Francesco na svém bydýlku a přemýšlel. Co když bych ho našel? Co když bych se s ním setkal? A v tu chvíli se v jeho srdci zrodilo rozhodnutí. Francesco se vydá do Amazonie. Najde krále papoušků. A možná se od něj naučí něco, co neumí ani on sám. Přípravy na cestu. Druhý den ráno Francesco vstal dřív než obvykle. Nečekal na piškot, ani si nešel obdivovat své peří do zrcátka. Měl v hlavě jedinou věc, cestu do Amazonie. Věděl, že to nebude jen tak. Prales je velký, divoký a plný neznámých zvuků. Ale Francesco byl rozhodnutý. Vždyť přece není jen tak nějaký papoušek. Je to Francesco Perier de Gautier, mazlivý princ s noblesou. Maminko, tatínku, začal opatrně. Já bych chtěl najít krále papoušků. Jean-Paul se na něj podíval překvapeně, ale pak se usmál. To zní jako velké dobrodružství, chlupáči, ale musíš být připravený. Maryvis mu přinesla malý batůžek. Dáme ti to nejdůležitější. Piškoty, zrcátko plišového tukana pro štěstí a mapu pralesa. Francesco se rozzářil. A co když se ztratím? Pak si vzpomeň, kdo jsi, řekla maminka a pohladila ho po hlavičce. Jsi náš Francesco a máš dobré srdce. Tatínek mu ještě připnul na křídlo malý kompas. Ten ti ukáže cestu zpět domů. A pamatuj, domov je tam, kde tě někdo miluje. Francesco se rozloučil. Obletěl svůj pokoj. Naposledy se podíval do zrcátka a řekl si, tak jdeme na to, králi papoušků, přicházím. A s jedním velkým mávnutím křídel se vznesl do vzduchu. Letěl vysoko nad městem, nad řekami a horami. Vítr mu čechral peří a slunce ho hřálo na zádech. Cítil se svobodný, odvážný a trochu nervózní. Ale v srdci měl radost. Dobrodružství začalo. Setkání s opicí Robertou. Francesco letěl dlouho. Nad řekami, přes hory a kolem oblaků, které vypadaly jako obří piškoty. Když konečně zahlédl zelený koberec amazonského pralesa, srdce mu poskočilo radostí. Tady to je! Zvolal a elegantně přistál na větvi vysokého stromu. Ale ouha! Prales byl obrovský, všude samé listy, liány, švitoření a cizí zvuky. Francesco se rozhlížel, ale nevěděl, kam dál. V tom se ozvalo, hej, zelená hlavičko, co tu děláš tak sám? Na větvi nad ním seděla opice. Měla velké oči, dlouhý ocas a v ruce držela banán. Jsem Roberta, řekla a seskočila vedle něj. A ty jsi kdo? Jsem Francesco Perier de Gautier, odpověděl hrdě. Letím najít krále papoušků. Roberta se zasmála. Ty? S tím zrcátkem a plišovým tukanem? To je pro štěstí, bránil se Francesco. A taky mám piškoty. Roberta se usmála.
Dobře, princátko. Pomůžu ti. Ale musíš mi slíbit, že mi dáš jeden piškot. Francesco souhlasil. A společně se vydali dál. Roberta skákala po větvích. Francesco letěl vedle ní. Ukázala mu, jak se vyhnout hadům, kde rostou nejšťavnatější fíky a jak poslouchat šepot větru, který prý vede k tajemství. K večeru dorazili k řece. Byla široká a plná krokodýlů. Francesco se zarazil. Jak jí přejdeme? Roberta se usmála a ukázala na liány visící nad vodou. Skočíme. Ty poletíš, já se zhoupnu. A když spadneš, křič hodně nahlas. Francesco polkl, roztáhl křídla a letěl. Vítr mu svištěl kolem uší. Srdce mu bušilo. Ale přeletěl. Roberta přistála vedle něj a dala mu pusu na zobák. Jsi dobrý, zelená hlavičko. A tak pokračovali dál. Francesco měl novou kamarádku a poprvé cítil, že tohle dobrodružství bude větší, než si kdy dokázal představit. Bouře a ztracená mapa. Druhý den ráno bylo v pralese dusno a ticho. Až příliš ticho. Francesco seděl na větvi a zrovna si pochutnával na piškotu, když Roberta zvedla hlavu a zamračila se. Tohle není dobré ticho, řekla. Tohle je ticho před bouří. Než Francesco stačil něco říct, obloha potemněla. Vítr se rozfoukal, listy šustily jako šepot duchů a první kapky dopadly na Francescovo peří. Rychle, musíme najít úkryt, zvolala Roberta a chytla Francesca za křídlo. Běželi a letěli, jak jen mohli. Déšť bubnoval do větví, hromy duněly a blesky osvětlovaly prales jako obrovské lucerny. Francesco se snažil držet batůžek, ale vítr byl silný. Najednou švih. Mapa mu vyletěla z tlapky a zmizela mezi stromy. Moje mapa, zvolal zoufale. Bez ní nenajdu krále papoušků. Najdeme jinou cestu, uklidňovala ho Roberta. Ale teď se musíme schovat. Našli dutý strom a schoulili se dovnitř. Francesco byl promočený, peří měl slepené a srdce mu bušilo. Já to zkazil, šeptl. Ztratil jsem mapu. Možná bych se měl vrátit domů. Roberta ho pohladila po křídle. Francesco, nejsi tady kvůli mapě. Jsi tady, protože máš odvahu. A protože věříš, že najdeš něco krásného. A víš co? Já ti pomůžu. I bez mapy. Francesco se na ní podíval. V jejich očích nebyl strach, ale síla. A tak se usmál, i když mu kapala voda z čela. Dobře. Tak jdeme dál. Ale zítra. Dneska bych radši zůstal v suchu. A tak se schoulili vedle sebe. Poslouchali déšť a Francesco si pomyslel, že i když ztratil mapu, možná právě našel něco důležitějšího. Opravdového přítele, tajemná jeskyně. Ráno po bouři bylo v pralese ticho a svěží vzduch voněl po mokrých listech. Francesco se protáhl, otřepal si peří a podíval se na Robertu. Tak co, kam teď? Zeptal se. Roberta se usmála a ukázala na úzkou pěšinu mezi stromy. Támhle, vede k místu, o kterém se říká, že tam zpívá země. Šli dlouho. Francesco občas zakopl o kořen, Roberta mu pomáhala přes potoky a oba se smáli, když jim na hlavu spadl kokos. Nakonec dorazili k velké skále porostlé mechem. U její paty zela tmavá díra. Vchod do jeskyně. Tady to je, zašeptala Roberta. Jeskyně světlušek. Uvnitř bylo chladno a ticho. Francesco se trochu bál, ale Roberta ho vzala za křídlo. Neboj, světlo přijde. A opravdu. Najednou se strop jeskyně rozzářil. Tisíce svítících brouků tančilo ve vzduchu jako hvězdy. Francesco zíral s otevřeným zobákem. To je kouzelné. Na stěně jeskyně si všimli vyrytého nápisu. Kdo hledá krále, musí nejdřív najít srdce. Francesco se zamyslel. Co to znamená? Roberta se posadila vedle něj. Možná to není o tom, kam jdeš, ale proč tam jdeš? Možná musíš ukázat, že máš dobré srdce. Francesco přikývl. Tak to zkusím. Budu pomáhat, kde můžu. A budu poslouchat víc, než mluvit. Roberta se usmála. To je dobrý začátek, zelená hlavičko. A tak se vydali dál, s novým světlem v srdci.
Francesco už nehledal jen krále. Hledal i to, co dělá krále králem. Moudrost, laskavost a odvahu. Zkouška přátelství. Po dni stráveném v jeskyni se Francesco a Roberta vydali dál. Slunce prosvítalo mezi listy a prales voněl po květech a dešti. Francesco měl v srdci nový klid. Už nehledal jen krále. Hledal i smysl cesty. Když procházeli hustým houštím, zaslechli slabé pípání. Slyšela jsi to? Zeptal se Francesco. Roberta přikývla a šli za zvukem. Pod keřem ležel malý kolibřík. Třásl se, měl poraněné křídlo a oči plné strachu. Pomozte mi, nemůžu letět, zašeptal. Francesco se rozhlédl. Musíme mu pomoct. Ale co když ztratíme čas? Král může být daleko. Roberta se na něj podívala. A co říkal ten nápis v jeskyni? Najdi srdce. Francesco přikývl. Položil batůžek, vytáhl kousek piškotu a podal ho kolibříkovi. Boj se, jmenuju se Francesco. Pomůžeme ti. Roberta natrhala měkké listy a udělala z nich pelíšek. Francesco přikryl kolibříka křídlem a zpíval mu tiše ukolébavku. Celý den u něj zůstali, neletěli dál. Jen pečovali, mluvili s ním a čekali. K večeru kolibřík otevřel oči a usmál se. Děkuju. Nikdo se o mě takhle nikdy nepostaral. Francesco se usmál. To nic. Každý si zaslouží pomoc. Kolibřík se zvedl, zamával křídly a vzlétl. Tvé srdce je silnější než křídla, řekl. Jdi na vrchol stromu Ceiba. Tam najdeš, co hledáš. A pak zmizel mezi květy. Francesco se podíval na Robertu. Myslíš, že to byl nějaký kouzelný kolibřík? Roberta se usmála. Možná. Nebo jen někdo, kdo ti měl připomenout, proč jsi tady. A tak se zvedli. Vzali batůžek a vydali se k nejvyššímu stromu v pralese. Stromu Ceiba. Setkání s králem. Strom Ceiba byl tak vysoký, že jeho koruna mizela v oblacích. Jeho kmen byl silný jako věž a větve se rozprostíraly jako ruce, které objímají celý prales. Francesco se zastavil a zíral vzhůru. Tohle je on? Zašeptal. Roberta doběhla po větvích a přisedla si vedle něj. Byla udýchaná, ale usmívala se. Říká se, že kdo má odvahu vystoupat až nahoru, může spatřit krále papoušků. Francesco polkl. Výšky měl rád, ale tohle bylo jiné. Strom byl obrovský, vítr silný a cesta vzhůru klikatá. Ale pak si vzpomněl na kolibříka, na jeskyni, na ztracenou mapu a na to, že se nikdy nevzdal. Jdu, řekl tiše. Letěl pomalu, větvi po větvi. Někdy musel odpočívat, jindy se držet drápkem, když zafoukal vítr. Roberta ho povzbuzovala ze zdola. Jen dál, zelená hlavičko, už jsi skoro tam. A pak, najednou, ticho. Francesco přistál na poslední větvi. Před ním seděl papoušek. Ale ne ledajaký. Měl peří zlaté jako slunce, oči hluboké jako řeka a na hlavě korunu z pestrobarevných per. Byl klidný, vznešený a moudrý. Francesco Perier de Gautier, promluvil. Čekal jsem tě. Francesco stuhl. Opravdu jste... Ano, jsem král papoušků. A ty jsi přišel ne kvůli slávě, ale kvůli srdci. Pomohl si zraněnému, nestratil si odvahu a našel si přátelství. To je víc než jakákoliv mapa. Král se zvedl a přistoupil k Francescovi. Jsi připraven slyšet hlas pralesa? Francesco přikývl. Král se dotkl jeho čela svým peřím. Najednou Francesco slyšel všechno. Šepot listů, zpěv ptáků, smích opic i tiché myšlenky stromů. Bylo to nádherné a dojemné. Teď rozumíš, řekl král. Až se vrátíš domů, nezapomeň. Největší síla není v křídlech, ale v srdci. Francesco se uklonil. Děkuji, vaše veličenstvo. Král se usmál. A teď leď. Tvůj domov tě čeká. Francesco se vrací jako král srdce. Cesta zpět z vrcholu stromu Ceiba byla dlouhá, ale Francesco letěl lehce. Ne proto, že by měl silnější křídla, ale protože měl lehké srdce. Věděl, že našel to, co hledal. Ne korunu, ne slávu, ale něco mnohem vzácnějšího. Pochopení přátelství a odvahu být laskavý.
Roberta ho čekala dole. Seděla na větvi, houpala se za ocas a žvíkala banán. Tak co, zelená hlavičko? Francesco přistál vedle ní a usmál se. Byl tam. Král. A víš co? Řekl, že největší síla není v peří, ale v srdci. Roberta se zasmála. To jsem ti říkala už dávno. Společně se vydali na cestu domů. Francesco letěl. Roberta skákala po větvích. Cestou potkali kolibříka, který jim zamával, a starého papouška Huga, který jim poslal pozdrav z dálky. Prales už nebyl cizí. Byl plný známých hlasů a vzpomínek. Když dorazili domů, slunce právě zapadalo. Francesco přistál na svém bydýlku a zakřičel: Jsem zpátky. Dveře se otevřely a v nich stál Jean-Paul. Chlupáči! Zvolal a roztáhl náruč. Francesco mu skočil na rameno a přitulil se. Marivis přiběhla s piškotem v ruce. Můj zelený hrdina. Francesco jim vyprávěl všechno. O bouři, o jeskyni, o kolibříkovi i o králi papoušků. A když skončil, vytáhl z batůžku zlaté pírko. Tohle je pro nás. Abychom nikdy nezapomněli, že největší síla je v tom, jak se chováme k ostatním. Večer si lehl do svého pelíšku, plyšový tukan ho hlídal, zrcátko se tiše lesklo a Roberta mu zamávala z větve za oknem. Dobrou noc, zelená hlavičko, zašeptala. A Francesco? Zavřel oči, usmál se a pomyslel si. Možná nejsem král, ale vím, co dělá krále králem. A to mi stačí.